Čaká nás váženie pred prvým semifinálovým zápasom. Vyzeráte hodne unavení. Vidím, že chudnutie bolo náročné. Poďme sa pozrieť, či ste splnili stanovený váhový limit 86 kg. Pirát, vidno, že je v dobrej forme, že sa tak otriaslo z tých jeho hnačiek, či ak by sme to nazvali, z tých žalúdočných poťaží. A Pirátová váha je 85,9 kg. Jeho soupeřem bude za český tým Andrej Sraška. Andrej, si? On si myslí, že je nejlepší wrestler, on si myslí, že je nejlepší postojař, že je nejlepší BJJ fighter. On je nejlepší úplně ve všem, ale to si myslím, že se zítra ukáže. Že... Andrésova váha je 85,8. Stand-down povážení u Andrése a Piráta byl takový, který jsem předpokládal. Páni, čeká nás čtvrtý stand-down před vaším prvým zápasem. Říkám, dávej pozor, Slováci jsou přemotivovaní a Pirátovi votrnulo, takže bacha na to, co nám tam zase předvede. A pokud chce takovýmhle způsobem jít i do zápasu, tak si myslím, že má velkou šanci na to si přesně naběhnout na tu taktiku, kterou pořád připravujeme. A to znamená vzít Piráta co nejdřív na zem a tam ho rozbít, protože Andrés je na zemi excelentní. Toto bol konečne stand-down, ako má byť. Emócie a nejaká tá potýčka drobná. Musel som tam vleteť medzi nich a zastaviť to, aby to zase neprerástlo do niečoho príliš osobného a príliš fyzického. Ale bolo to veľmi intenzívne. Videl som na obidvoch, aký boli napätí. Pirátovi úplne bušilo srdce, ako som ho držal vlastne rukou. Za brucho cítil som úplne, ako vlastne sa mu chveje celé telo. Když bude možnost s prvním jakoby nějakou ukončit, ukončím to v druhém, je to úplně jedno, hlavně prostě ať se prostě zavře huba. Teardown, tak u mě normálka, já to nepovažuji za něco výjimočné. Dobré, děkujem. Andrésovi nebudem nič odkazovať teraz, tak startneme sa v oktagóne a tam si všetko vyžíkame. Věřím, že teď už nic nebrání tomu, abyste se vy dva konečně střetli a zjistili, kdo z vás bude momentálně lepší. Hodně štěstí oběma.